Krásné odpoledne, dámy a pánové, sešli jsme se tady ve Verichově vile při příležitosti, která si myslím, že je opravdu nádherná, protože budeme chtít jedno úžasné nové dílo. Budeme chtít knihu Evy Tumové a Pavla Mesároše a taky jsem vařila u Verichu. Ta kniha sice v názvu má to jméno Verich, ale ta kniha je o životě. Je o životě Evičky Tumové, tak, jak jej skutečně prožívala. A já bych teď pozval na pódium svého divadelního kolegu, s kterým jezdíme po republice, hrajeme i v Pražském divadle, člověka, který je právě spoluautorem této knihy, člověka, který je majitelem nakladatelství AOS Publishing, je to moderátor, je to manažer, je to zpěvák, pan Pavel Mesároš. Bylo to krásné ve Verichově vile, já jsem hrozně rád, že je to právě v této vile a mám z toho nesmírnou radost. Pavle, já myslím, že bychom měli asi pozvat sem toho, koho se to nejvíc týká. Víte, mého tatínka, ten už na nás kouká z hora, samozřejmě, ale myslím, že se do své vily v uvozovkách své tím očkem dívá. Ale měli bychom pozvat toho, kdo vlastně je hlavním autorem, ne že bych tě podceňoval, ale hlavním autorem této knihy, protože tam jsou myšlenky právě oné ženy, kterou tady srdečně vítáme a je to vlastně poslední přítelkyně a hospodyně a kuchařka a nevím co všechno ve Verichově vile, Eva Tumová. Mě totiž překonala. Já jsem celý život psal, ale o ní napsat nedokážu, protože je to opravdu osoba s takovou zázračnou pamětí, která dovede si vzpomenout na datum 50 let staré se udání místa, kde se to stalo a podobně. A je to zasloužené a mám z toho radost. Pane inženýře, já tu mám. Postaneme, kde budeme svát naši hosty. Já myslím, že můžeme pozvat sem dnešní kmotry a kmotřičky. Nemáme kmotřičky a kmotry. A kmotry, ano. Kmotřičky a kmotry. A já začnu tedy kmotřičkami, ano. Takže kmotřičky, které jsou, tak jsou skutečně kmotřičky, které bych si já přál určitě u svých knih. Ale já je tam taky měl, takže jsem také spokojen. Takže dámy a pánové, Marie Tomsová. Další kmotřičkou je Eva Hrušková. Vítejte se na mě. Až tak, jo. Počítala asi, ale já jsem srdečně zvu. Eva Butová. Evičko, pojď mezi nás, protože ty máš velice blízko k Verichově vile. Vy tady děláte svoje zpívánky, pořady, všechno jako verichovci, vy. Pojď. Pojď taky. Takže, dámy a pánové, zkusila se to vysekáme, který se svat proti měl, protože nechci se asi chválit za faktora, který se chválila autorka, ale já bych chtěl říct, že to která způsobuje současně všechny věci. Zapad je vzácným historickým dokumentem, protože události, které se tam staly, jsou pravdivě vylíčeny tak, jako opravdu běžely. Za druhé, je úžasným pohlazením po duši. Když čtete ty osudy lidí
A nakonec vidíte tady Evičku, která prošla celým tím životem a nebyl lehký. A nakonec je tady živa, zdráva, s námi, jako autorka té knihy, tak si myslím, že je to jenom dobře. A za třetí, pokud se do té knihy začtete, tak samozřejmě jsem přesvědčen o tom, že se nezastavíte, tak jako se nezastavila Pavlova maminka, když ji dneska v noci četla, protože to je tak zajímavá kniha, že se čte jedním dechem. A pokud vám to zkazí na konci ten můj doslov, tak si tu stránku prostě vytrhněte. Ale jinak kniha je to nádherná. Co jí popřát? Na zdraví, dámy a pánové. Tak to prostě nemůžu zapomenout. A proto všem vám, kteří jste teď přišli, moc děkuju, že se zúčastníte to jako sváteční, protože jsem věřila, že se dožijí to, abych poděkovala všem, protože velká část těch usměvných kaříkali se, ale mě v některé životní etapě pomohla. Někdo dobrým slovem, někdo dobrou radou, někdo dobrým skutkem. A všichni vlastně se podílíte na tom, že tahle knižka mohla vzniknout. Je trošku neobvyklá, obvykle kniha se věnuje jednomu tématu. Ale já jsem cítila, dlouhá léta cítila tu velikou křivdu, kterou tato země udělala těch, kteří za ní doslova cedili krev. A proto jsem si přála napsat knížku o legionářích a o těch nespočetných osudech lidí, kteří potom skončili v komunistických lágrech, když předtím 6 let bojovali na frontách. To je právě kon. Nemám hlad, tak chce mi kopat. Že mi chutná, co na plat, že ač nemám hlad. Duše smutná. Pět! Neděl 7 hodin, 3 měsíce a 6 let. Melancholický jsem pozoroval svět. Tmavo-modrý svět. Pavel Desáros, Karol Štolba.